uvádí stěhování ze seriálu a je to. Tak, otvírám garáž, můžeš to nosit. Ty vole, debile, dej tu popelnici někam do prdele. Jasný, dám. No, to je fajn. No, to dej do toho auta. No. Ty vole, moje záda. Jo, Tak ty tu popelnici nedáš pryč, vole. Ne, tam Ty musí najít. vole. Ty pičo, říkám ti, dej to do Vleďte hajzlu. tu popelnici. Do Radši prdele. ne. Do prdele, ty tu popelnici čeká do prdele, kurva. Jasný. No, Počkej, ty pičo. ne. Ty vole, bacha na vázu, vole. Odkud jsi se dostal? Já nevím, kde jsem jít vedle, já No, už nevím. pěkné zrcádelko. O, děkujte, majmě. Moje babičky. Aha. Tak fajn, tak to tam dáme. Ty vole, Kamo, pomoz mi! ty vole, Pomoz mi! kamo, drž to. Ty vole, drž to ještě chvíli, už tam jedu. Pojď, vysypej to tam. Šup, pěkně. Dobrý. Fajn, Debilní knihy. tak to tam naskládáme všechno. Jasný, to mě zajímá jak. Pojď. Tak dělej, pojď. Tahám Zasekáme to tam. Jasný. Tak, dobrý. Ne, to je moje váza, na to ani nešahej. Tak jo. Tak, no, dobrý asi. Cože? Co zase? No tak se koukni dovnitř, vole, jak chceš jet, no. Tak pojď nadzvednem to. Kurva, do hajzlu. No, Super nadvedl. hele, kámo, ta váza mám takový pocit, že žije. Dobrý, kde jsi koupil? U Těmanu. Hele, mám takový pocit, že je to porcelán. Tak, Tak jo, to je prostě váza od Těmanu. No, a do prdele. Tady u Těmanu, spíš Japonský. Ty vole, jak, no teďka aspoň ta popelnice na něco je, ty vole. No, Tak to tam naskládáme všechno, no, já si to budu podjávat, ty to skládám. dobrý, skládám, že to je dobrý. Proč mám takový pocit, že to je fakt testry? No, to je jedno, tak jedem, hele. Tak si nasedni. No, co je? Kurva! Tak jdem. Ty kudo jedna do piče! Moje záda. A jsem to zase Kámo, měli bychom to dát nahoru. jo. Tak fajn, tak to tam Dobrý, strč. dobrý. No prdele, kurva! Dobrý. No, tak jsme to pěkně No, rozpali. ty vole. Dive, kde seš, debile? Kdo zasnul světlo? Hele, víš co? No. Udělej si to sám, ty debile. Jo, no to ti tak seru. No, jak to tam dám. Ty vole, Tam. ty vole, Dobrý, ne? ty pičo. Kámo, no tak teď jsi mi to docela natřel. Já vím, že jsem Majstrštyk, dobrý. vole. No, to víš. No, ty vole, jako dobrý. Hele, tak kámo, tak prosím. No, koukej, díky. Tak fajn, ty do prdele, moje čapka. Tohle ti čepici. Jdeš piču a jedem. Tak jedem, vole. Do prdele nějakou štublo. No to ser. Tak jedem. Ani jedeme. Ty vole, rovně. Debile, nešahej mi do toho, já jsem tady řidič, kurva. Taru. Tak a jedeme tamhle. Jo? Jdeme tam, Debile, co děláš? Kurva. Moje hlava. Do prdele. No, Ale zrcadelku. já to tam naskládám. Tak jo, to je takový pěkný nápad. Takový zpětný zrcátko bys s tou No, já už to udělal. tam naskládám. Ty do... Ale už mě to sere. Tak, dělej, nastupuj. Počkej, myslel jsem nápad, zpětný zrcátko. Jo, jasně. Zrcadlo, jak to chceš? Takhle. Dobrý, stůj. OK. Tak fajn, tak jedem. Tak to můžeme jet. Do prdele nějaký šutr. Nějaký Do prdele, kurva. ty výmol. To zrcadlo. Ty vole, je. Do kurva, vole. Hlavně nebo to je na srdčky. Cože jsi to řek? Nic. Jak to je na srdčky, ale my to odpravíme. Dej to sem, taková být. No, tak jsem to vymyslel. To zase děláš, ty vole, to mi dala babička. Jet na babičku, hlavně, že máme teďka to, jo? No jasný. No, tak Ok. do prdele, zase ta čapka, kurva. Jaj. Ty drž píču nebo ti fláknu. Tak jedem. No, to je dobrý nápad. A kurva!
Hlava. Jebu na to, vole, kurva. No, nějaký asi. Prcám, vole. No, co děláš, vole? Počkej, já ten tady rozples. Do prdele, vytáhnu to, kurva, tak. Tak a teď jsem se nasral, vole. Teď tam zadám turbo. To sposral. Ty vole, ty tlačíš hovno. Ne, včera jsem měl sračku. Aha. No, dobrý, teď měl stojí. Teď je stabilní. No, tak na, tady máš kolesa. To se hodí. No to bych řekl, že se budou hodit. Tak to tam naťukej. Dobrý, čukám. No, tak já to tady potom přivážu, no, nějaký provaz. Tak tady máš násadu. Jasný, díky. Tak, a teď to tam přiťukej taky. Tak, Tam si to připůjčeme k autu, ne? tak fajn. Neboli přivážeme provazem. Nějaký má. No, já ne, zkus se kouknout ty. Já si kouknu. Doufám, že je pevnej. Jo, tady je provázek. Pevnej? No, pevnej, jak... Dobrý, fajn, Dobrý. zaváme. Tak já to tam strčím. Tak fajn, dobrý, máme to tam. Ok, můžeme jet. Tak, nastupujem. Tak, a teď pozor! A konečně jsem nezapomněl. Co je, vole? Ty vidíš nad náma něco? A do píči. Ty vole, zrovna jsem si vzpomněl. Kurva, tak jedem, serem na to. Ale měli bychom něco udělat tam s tím. Dej tam knížky, vole. Playboye. Kurnáči. No, je škoda, ale tak co. No, hele, myslím si, že to nikdo nepozná. Jo, no jo. Tak jedem. Tak jde, no. Fajn. Hele, to je ono, co? Jo, to je ten byt. No, spíš chalupa, ale no, jedno. jako je pěkná, jo. Tak fajn, tak jedem. Ježišmarja, jau, ty vole. Dobrý. To Jedem dál. je to kvalita. No jo, jedem. Ten No, most. jeden Karlův most. Přesně tak. Tak fajn, tak otevřeme. Tak, dobrý, prosím, otevři. Tak já taky a šup. A... Posrali jsme to! Tak, můžu jet? Jeď. Tak jedu. Fajn. Joaj, nějak se to tam zahalaklo, kurva. Tak ještě jednou. Počkej, mám tam dát nitro? Jo, ať tam nitro. Já tam nitro, vole. Ty vole! Do prdele. No, ty vole. Ale mám takový pocit, že si budeme muset zahrát na uklízečky. Stanou se z nás hajzl baby, RIP. Kurva. Mrdat. Konec!